Hello there, tady je HeresLord a chtěl bych vás chtěl bych vám udělat takové menší oznámení. A to, že tento víkend bude jediné tohle video, co vyjde, protože mám takový jeden menší projekt, který bych vám chtěl oznámit. A ten projekt, jak podle názvu jste mohli zjistit, se jmenuje projekt škola. V mé škole jsem se rozhodl, napadlo mi taková menší propagace mého kanálu. Ale v tom smyslu, že by to nebylo, jakoby, já bych to řekl, spojený s hrama, ani s takovýhle, ale nevím, kdy to vyjde, jakoby, protože vyjdou dvě videa z akce škola. To první, který vyjde, je taková menší akce, co byla minulý týden. A to bylo, že jsme jeli do jednoho obchodu, nebo spíš do továrny, kde vyrábějí šicí stroje, protože já jsem na oborníku čalovník. Čalovník je člověk, co co dělá sedáky na gauč, v podstatě sedačky do auta a takhle. No, tak jsme jeli pro šicí stroj, který je dělaný přímo pro naši výrobu. No, a jeli jsme do v podstatě do továrny, kde dělají šicí stroje, pro speciální šicí stroje, ale o tom se dozvíte až v tom samotném videu. A věc číslo dva je bude takový menší dokumentík o naší škole. O škole, střední škola řemesel a základní škola v Hořicích. Nejbůle nyní víte, kde já studuji. A je to i město, kde žiju. Je to město, kde jsem i teď v tuto chvíli. Takže, co z vás, co bydlí poblíž města Hořice, jen můžete najít, tak tam. Takže, věc číslo je jedna. To první video, co bude, je prostě starý nějak, bude starý nějak týden, dva dozadu. Jalo se tam 4. nebo 5. je listopadu, nějak tak. No, ale to druhé, co bude, může být až někdy kolem ledna, února, buď v zimě, nebo až na jaře dokonce. Protože já teďka v tuhle chvíli stříhám tu exkurzi do ty továrny. Do ty prodejny, jak říkejte, co chcete. Já budu si říkat továrna. Do ty továrny, kde jsme jeli s celou naší bandou. Chyběl tam jeden člověk, protože nás se nechtěl jet, takže minus jeden. A vydali jsme se teda do města poblíž v Brna, nebudu, dozvíte se přesně v tom videu. Takže jenom abyste viděli, že tento víkend možná, jenom fakt možná, nebude žádné nové video, jakoby herní série nebo nějaký novinky nebo něco prostě. Jenom abyste s tím počítali, že já teďka fakt to mám hodně. Já tady nad tím trávím, tyjo, teďka už asi to budou 2 hodiny, co to stříhám. Protože jsem za těch 8-9 hodin, co jsme tam byli, za celý ten den udělal nějakých asi 200 fotek a 50 videí. Takže chápete, jak je to časově náročné to prostě projít, prokouknout všechny ty videa, zkontrolovat zvuk, najít nějakou hudbu k tomu, chápete, prostě spousta editačních práce. Takže jenom takovýhle krátký informativní video. Přeji hezký víkend a uvidíme se u další produkce.